apocalypse. Já vás vítám u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 19 ze slovenské vesnice. A já jsem si tady dal pracovníka, aby pracoval. Sází sové boby. Ale jelikož je to strašně pomalý, tak mám v plánu, že v dnešním díle si obměníme techniku. To znamená, zetor obměníme za silnější a pořídíme větší sečku, aby to bylo rychlejší. Jo. A já počkám teda, až to doseje všecko. Mezitím bychom si mohli udělat. Mezitím bychom si mohli tady ještě pár lžící hodit. Když to bych mohl udělat i za kamerou. Ale já tady pár nahodím, jakože abyste věděli, že to hnojivo dělám, že se snažím co nejrychlejiš a fakt prioritou, co my tady potřebujeme, je ten nakladač, který bude mít větší tu lžici. Samozřejmě neříkám, že s tím toto nejde dávat, ale je to strašně pomalý a strašně to bere času a to si nemůžeme dovolit, jakoby u to farmingu. No. Tady tenhle je taky pomalej, ten než to dodělá, tak to máte hodně času, ale mezi tím bych si mohl tady s tímto traktorem dojet pro... Já to udělám jí následovně. Já si s tímto traktorem dojedu do obchodu. A kurma to zase jedu. No, tak si to vezmeme přes tuť. Já dojedu do obchodu. Tam si vypůjčím nějaký autoload systém. A naložím nějaký ty palety, které tam odvezu na ty ovocné sady. Aspoň jednu fůru palet bych tam mohl hodit. Než rozjedeme ty výrobu palet a takhle, to stojí 350 tisíc, takže my potřebujeme reálně nějakých hopulníče, jo. My máme sotva 100 tisíc a neleze to ani nahoru, ani dolů. A teďka zase budu muset novou sečku koupit a možná odměním ten traktor nebo ho nechám, jedno z toho, jo. Ale asi bych koupil lepší, co znamená, já bych vám to mohl ukázat. My máme malé traktory, máme střední, my máme tady toho krystala, ale já jsem si dostahoval tady tenhle, ten teda jede taky 30, ale ne tady, ten teda jede taky 30, ale má, jak to, že má 160 koní, krystal, jsem se koukal špatně, protože ten krystal, takže to je jedno, takže prostě jenom novou sečku, musíme koupit novou sečku, takže do traktoru investovat nebudu a zetora si necháme to, který ho máme, ono to totiž vyjde úplně na stejno, to jsem si asi blbě koukl, ale to nevadí. Takže novou sečku potřebujeme 100% a potřebujeme odvážet z těch sadů věci a palety tam novíst. Ty palety, než to tam on dodělá, ten náš pracovník, za kterého zaplatíme asi Mailand, tyjo, už je to asi 3000, co jsem za něho zaplatil, asi si budu muset ten mod aktivovat, ten cosplay, a aby to prostě za něho se neplatilo, protože to je tady velký murdus, ale já to hraju s tím, že ho prostě musím nějak zaplatit, když ho prostě
Je to sice hodně drahý, ale prostě já to hraju s tím, prostě je to takový, když si to vezmete, takový těžší mod. Jo, takže na tím to já zakládám. A navíc mě to aj baví, jako takhle s tímhle hrát. Takže my si odvezeme nějaký fůry těch palet. Já teda budu doufat, že tam nacouvám dobře. Takže dívejte. Takhle. Máme tady tohle autoload. To je právě to, co já nemám rád, ale pronajdem si to. Do toho si tady koupíme palety. Jedny, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý a desátý. Jo, takže odvezeme si jich tady co nejvíc. Který mám tady venku, takže to je lepší, ale to vnitř, to je horší se s tím tam vymotat. Tak budu muset zapnout. Co se týče takhle vytáčení, tak to bude problém docela, ale já mám takovou fintu, protože tady ty palety jdou zvednout a jdou takhle naložit. Jej doma ne. Jo, jich můžu mít 12, jo. Ono si to myslelo, že mám ještě ten objekt. Přitom to tak nebylo. Jo, takže já koupím ještě dvě. To vezeme plný. Jedny a druhý. A to tam poodnáším, bude to rychlejší, než se s tím tady takhle camrat nebo vytáčet. Když to jde odníst, jaj. Tak to odnesem. Tady jsou jedny. Tady jsou druhý. Zpětně čupnu. Musíte si nejprve odkliknout, když to děláte s tím autoloadem, protože to je... Co je? A prd vidím. Ale odkliknete. A jedem. Si odvezem a nakoupíme si teda nakoupíme vlastně tu novou sečku, protože je potřeba. Původně jsem vám to nechtěl natáčet, myslel jsem si, že to necháme tak, jak to je, a jenom prostě ukážu, že mám nový stroj, ale uděláme z toho díl a zakomponujeme tam
ty palety, no a odvoz toho ovoce, to si odvezu za kamerou a ještě mám vlastně tam ty rajčata, to jsem ještě nenatáčel, že mám hotový, tak ten díl bude potom to, takže teďka v zápětí ho natočím. Takže se nebojte a o nic nepřijdete. No, co bychom potom dál mohli dělat? Potřebujeme hlavně ty peníze, takže já budu muset hodně hrát za kamerou. By jsme mohli ty stromy konečně pokácet a prodat. Jako čistě teoreticky bychom se těm penězům dostali, kdybych jednu fůru těch stromů prostě úplně prodal. A vlastně za ty peníze bych něco koupil, jo. Třeba tu pilu na ty palety, ať nemusíme tady kupovat. To taky něco ušetříme, ale ne moc. Jo. No, takže musíme přemýšlet, jak to všechno udělat. Ale asi budu nucen, pokud to prostě nějak nepůjde, nebo do týdne prostě hraní, nebo tak nějak, jak budu mít čas, nezískám půl míče, tak se na to prostě vyprdnu a začnem sklízet to dřevo. Protože fakt ty peníze potřebujeme a nemůžeme si dovolit žádnou. Doufám, že se tam nic nevyložilo. A tady se vyloží. Tam to vyložíme. Necháme tady ten traktor. Ten tady necháme. To máme palet 106, jo. Tak musí se to. To je právě na prd, že jak jedna ta plodina se naplní. Dáme si tady pohled, já to zase schovám. Schovám i samozřejmě tu mapu. Jak jedna ta plodina se naplní, tak vlastně se vám to celý zastaví. Já bych potřeboval. No, ono je to trošku nedořešený v tomhle. Ale docela to chápu. To nevadí, tak já vám hodím kousek timelapsu, než to doseje. Ať to nevidíte celý, ať vidíte potom ten že jedu s tím nakoupit a tak. Nebo prostě budete mít jenom holý prostřih, že už je to oddělaný, však to znáte. A už jsem u konce. Takže já dojedu na. Ale já to udělám úplně následovně. Garáž a já to tady tuhle prodám a tuhle prodám, protože jsou mě obě dvě k ničemu. Ten pluh jsem ještě asi vůbec nepoužil. Takže ten taky prodáme. Ten je nám taky zbytečný. A co tady ještě máme? Tady nemáme nic, co by jsme. Co by ne to. Takže já si dojedu do toho obchodu. Já možná udělám to, že vám natočím potom, nebo teďka vám
až budu tam v tom obchodě, protože toto je úplně zbytečný vám natáčet, jak tam jedu. Protože za prvý ten traktor je strašně pomalej. A za druhý... Za druhý to prostě... bych asi hodně natahoval. Což se mě vůbec nechce. Takže a tady dojedu aspoň tady na ten kraj. A jdem to nakoupit. Já jsem si teda vybral secí stroj. Tady tu staru. Ta sice má jenom o 6 metrů víc. Tento secí stroj, ten zase potřebuje Koupíme tu staru. Bude lepší koupit za 39 tisíc zatím. Jako říkám, lepší než drátem do voka a budeme aspoň zasívat rychlejš. A já teďka nevím, jestli, a jo, ono to má i na to hnojení, takže tady to vlastně dělá dvě věci za ráz, takže to bude mít malý bunkr na to, nebo se to musí doplňovat celkem dost. Ale nevadí. Kouknu, jestli jsem neudělal třeba chybu. Nevadí, je tam i jiná hnojiva. Je to aj... A nebo to má prostě jenom... No, uvidíme, nebo to je prostě čistě rozdělené. Vyzkoušíme si to... Asi... Ne, tady toto. No, asi na poli 36. Pole 36 je tady. Máme tam nějaký menší. Pole 36. Přijmout zakázku. A teda ještě. Ještě budu muset se otočit. Tak takhle se neotočíme. To osivo se ještě budu muset otočit. A to bude... Pytel s osivem. 1000. Koupit, nevím, kolik se do toho tam vleze. A to si myslím, že bude stačit. Takže si tam ještě otočíme. A půjdeme si to zaset. Takže vyzkoušíme to ještě v praxi. Takže uvidíme, jak to bude dobrý a jak to nebude dobrý.
Jo, to má jenom 500, jo. A to druhý... To druhý je... To je vlastně na tekuté hnojivo. Jo, takže... To jsem si moc nepomohl. To má jenom 500. No. Uvidíme. Ale na to jednu, na to vyzkoušení to bohatě stačí asi určitě. Já zapnu teda toho pracovníka. Já budu perně doufat, že to vystačí. A jak se tak koukám, tak je to možná i rychlejší. No, tak tím jsme si asi usnadili dost práce a placení pracovníků. Jo, tady nechám dál dělat. Nebo vám to hodím do timelapsu. Ale toho setí asi, to znáte, že prostě se zasívá a podobně a vlastně to trvá dlouho. Takže já zkusím vám ještě takhle pohled zevnitř, jak to vypadá. Vám nahodím na chvilku a pak... Tak to asi ukončíme, protože to se ti všichni znáte a nepotřebuji točit furt to sami dokola. Já jsem chtěl jenom vám ukázat v praxi ten, tu sečku. No, tak vám natočím ještě i pohled z zevnitř toho zetora. A krásně se nám to seje. By mohlo možná na tuhle fůru být, to bych byl úplně nejradši. Protože se mě nechce zase jezdit tam k tomu okruhu, protože tam ještě máme nějaký to osivo a nerad bych ho tam nechával, když už jsem ho teda koupil. Ať jsem nemusel. A osivo mám vlastně v tom ještě rozdělaný ještě na své farmě. Dal jsem si tam dělat další, že já ho moc nepotřebuju, tak já z toho zbytku, třeba co, když vozím třeba celý vlečky, pšenice, toho, tak vlastně já z toho potom dělám to osivo, abych mohl zasívat, abych nemusel furt kupovat, protože já toho fakt potřebuju málo, dejme tomu takovej tisícovku třeba, dám do toho siva, vydělám nějakých 14 tisíc, pokud se jedná o pšenicu, to je jsi někde 13 v plusu. A pokud se jedná o sojový boby, tak tam jsi úplně jednoznačně hodně v plusu. Jo. Takže co je potom výhodnější. Ještě tady nahodím pohled zvenčí, jak to vypadá, osvícení večerní, osívání, nechám vás kochat. A pokud se vám video líbilo a chcete další takový videa, tak zanech like. Pokud jsi teď poprvé, líbí se ti moje tvorba, tak zanech odběr a dej zvoneček, ať ti neuteče další video, anebo aspoň sleduj můj kanál, jestli nevyšlo nový video. A pokud bys měl nějaké připomínky, nebo hodně se ti to líbilo, nebo prostě bys něco změnil na mé tvorbě, nebo bys mě s někým chtěl poradit, jak to zlepšit, aby víc lidí sledovalo mý videa, tak zanech ten komentář a já se s váma loučím, já si to dodělám mimo kameru. A mějte se a čau.